Čau. Mám dneska docela dobrou náladu, takže dnešní video bude spíš asi pro holky, ale nevím, třeba je tady někdo teplej, nebo si dělá nechty z kluku, já nevím. Dnes vám zase povím svoji záživnou story z života. No a dnešní story bude o tom, jak jsem si udělala nechty u Ťamana. Ťamana. Hrozně dlouho jsem si chtěla nechat udělat gelový nechty, ale nějak jsem na to neměla čas, ani jako peníze, ani jsem nevěděla, kde se to jako dělá. Tak jsem jako pořád si říkala jako jo, udělám se je někdy, ale prostě pořád jako ne. A řekla jsem to jedný můj kamarádce a kamarádka řekla, že se je chce taky udělat, takže jsme si řekli, že na ně musíme jít. No, tak jsme si jednoho dne v neděli, bylo to před minulej týden, vydali na nechty. Nebudu říkat místo, ale byli to Ťamani. Přišli jsme tam a zeptali jsme si, jakože jestli se můžeme udělat, nechat nechty a oni prý, že jo, počkejte. Tak jsme tam nějakou dobu seděli, asi 20 minut, jakože čekali na, než to nějak jako připraví, nebo nevím. Pak jsme si konečně sedli. Co mě přivedlo docela do šoku je to, že vůbec nevydezinfikovali moje ruce. Nedali na ně vůbec nic vlastně. Jak víte nebo nevíte, předtím, než si uděláte nechty, musíte ty ruce nějak buď umýt, nebo aspoň vydezinfikovat, tak jsem tam dala ruku. A ona si vzala ten přístroj, tady máte fotku na to pilování těch nechtů, ten fakt jako ten přístroj, který byl totálně špinavý, fakt úplně hrozně moc špinavý, a začala mi takhle projíždět nechty. Myslím si, že se to dělá jako dobře, nic, problém jsem s tím neměla. Ale měla jsem problém s tím, jak to dělá. Za prvý mi asi půl toho nechtu vypilovala, takže prostě byl strašně tenký. Já jsem to i viděla, i cítila, bylo to úplně jako halo. A za druhý mi vždycky najela na ten prst, vlastně na tu kůži. A nehorázně to bolelo. Já jsem vždycky jakhle cukla a ona se na mě podívala jako, co to do prdele dělám. Ale já jsem jí nemohla říct, že to strašně bolí, tak prostě jsem nějak musela vydržet, ale u mě by to bylo v pohodě. Mojí kamarádce, která tam byla teda se mnou a taky se dělala nechty, nějak tím přístrojem rozřízli malíček, nebo rozřízli, jasně, nebylo to úplně jako takhle, ale prostě byla tam vidět krev, ale prostě halo, lidi, za prvý ten přístroj byl špinavej, takže jí tam mohli něco dát, nějakou AIDS. Asi mě zabije. Nevím, přijde mi to nehygienický a navíc jí to bolelo, takže nechty mi dělala asi půl hodiny. Po skončení půl hodiny mučení jsem se podívala na svoje nechty. Byly docela i hezký na to, že takhle jsem ten lak měla takhle okolo, nejenom prostě na tom nechtu, ale i okolo, jako dobrý. A druhá věc, byly hrozně moc neskutečně tlustý. Fakt neskutečně tlustý. Byly jak lopaty a bylo to něco. Navíc mě docela zaujalo, jak mi ty nechty dělala. Vždycky v salonech se to dělá tak, že vám ten nechet vemou a takhle tam dají takový ten papírek a udělají vám to takhle gelem, že vám to prodlouží gelem. Ale tam to dělali tak, že vzali umělý nechet, přilepili ti ho tam a prostě nějak zastřihli. Tohle mi přišlo hrozně divný. Protože, halo, nikdy jsem tohle neviděla, nebo viděla, ale přišlo mi to vždycky jako, co? Za tohle celý jsem dala 230 korun. Chodila jsem s tím týden a pak mi hrozně moc odrostly nechty, že to vypadalo fakt už hnusně. Fotky asi nebudu mít, ale tak snad si to umíte představit. Protože ona mi ten gel ještě nedala úplně ke konci tomu nechtu. Ale dala mi ho třeba ještě 2 mm od toho vlastně. Takže mi to za týden odrostlo třeba na 4 mm a vypadalo to fakt už hnusně. Plyne z toho ponaučení. Nikdy nechoďte do levných těchhle z těch salonů, protože tam vám to udělají prostě takhle. Je jim jedno, jak to bude vypadat, hlavně, že to budete mít a tohle z toho jako... Prostě proč? Radši si našetřete, nevím, nějakých 800 a běžte si to udělat někam fakt k prověřenému člověkovi, kde vám to udělají hezky a dobře a ne takhle, že vám to odfláknou. Byla to i moje chyba, že jsem takhle šla do levního salonu, ale tak už to budu vědět a navíc stejně, já si to nechci už dělat, nechci, takže jako... Doufám, že se vám líbilo tohle videa a doufám, že jste to po naučení nějak
nějak si zapamatujete. Uvidíme se někdy u dalšího videa a doteď mě bolej nechte a mám je úplně hrozně polámaný, vždycky když se stříhám, tak to je... Oh. Tak to je jedno, uvidíme se někdy příště a čau.